jsem poněkud nezávidění hodné pozici, protože ačkoliv je tento večer věnován pouze potravinám, což by se zdálo, že poměrně úzká oblast, tak ve vztahu ke smlouvě TTIP se jedná o velmi širokou oblast a pojmenovat všechny ty problémy nebo všechny ty oblasti, které se týkají TTIP a potravin, bude dost složité. Ale nicméně pokusím se o to. Vycházel jsem zejména z uniklé korespondence mezi jednotlivými aktéry, kteří formulují části TTIP, a vycházel jsem také z analýz uniklých dokumentů a částí samotné smlouvy. Pro takovou přehlednost, když je to hodně, tak nevím, jak přehledné to bude, ale vybral jsem 5 nejcitovanějších benefitů a cílů, které se propagují jako benefity, a pokusím se trochu rozebrat. Dále bych chtěl představit, řekněme, výzvy nebo problémy, kterým můžeme čelit, pokud se schválí smlouva TTIP, a kterým už nyní čelíme. A na závěr se pokusím pojmenovat ve stručnosti určité strategie prosazování TTIP, protože ty si zaslouží taky zvláštní pozornost. A jak jsem avizoval, jedná se o velkou, je to poměrně komplexní, tak si budu vypomáhat poznámkami, tak mi to snad odpustíte. Hned na začátku je nutné upozornit, že potraviny představují pravděpodobně největší oblast zájmu pro tvůrce TTIP. A když se podíváme například na analýzy, který sektor nejvíc lobuje za TTIP, je to právě sektor agrobiznesu, a tedy industriálně zemědělský a agrochemický průmysl. A jsou to právě potraviny, skrze které může být evropská společnost, jak výrobci, tak konzumenti ovlivněni v poměrně negativní míře. V čele velmi silné pesticidové lobby jsou firmy jako nechvalně známá agrokorporace Monsanto, jsou tam všechny ty Bayer Crop, Science, Syngenta a podobně. A pokud jde o potraviny, tak je důležité se podívat na strategii a filozofii, kterou zastává Evropská unie. A ta se týká toho, že je v Evropské unii kladen prioritní důraz na prevenci, tedy na strategii předběžné opatrnosti, dalo by se říct. A to znamená, že každý výrobce musí před distribucí potraviny nejdříve prokázat, že nejsou zdraví škodlivé. V USA tomu je přesně naopak. Je to, takže jakákoliv potravina, nebo téměř jakákoliv potravina, nebo agrovýrobek, může být použit a distribuován, dokud se neprokáže, že je zdraví škodlivý. Takže potom zpětně se vlastně řeší různé soudy, různé hygienické normy a podobně. Takže to jsou dvě zcela odlišné principy a strategie, které nejsou, a já si myslím, že nesmí být kompatibilní. Ale myslím, takový jako leitmotiv TTIP, domnívám se, je o tom, že je snaha tuto kompatibilitu vytvořit. Když se podíváme na těch 5 nejcitovanějších benefitů a cílů, které jsou propagovány, tak co zarazí jako první, je fakt, jak je vůbec těžké najít, ať už na stránkách národních úřadů nebo v rámci Evropské unie. A druhý zarážející moment je to, že výčet ujištění, k čemu opravdu dojít nemá, je větší než ten výčet benefitů. A jsou formulovány velice vágně, obsahují, myslím si, určité rozpory, a jsou spíš na rovině prázdných frází, které můžou znamenat cokoliv. A když se na ně podíváme konkrétně, tak jeden z těch prvních a nejcitovanějších benefitů, který má přinést TTIP, je, že smlouva vytvoří lepší integrační podmínky pro transatlantický trh, který si uchová vysoké zdravotní, hygienické a environmentální standardy a standardy ochrany. No,
Vysoké standardy na všech zmiňovaných úrovních má plošně pouze jedna strana, a to je Evropská unie. Je množství amerických produktů, které tyto standardy sice sdílí, a nicméně jedná se o produkty menších výroben, lokálních, které si zakládají na tom, že například znají své klienty a snaží se budovat vztah se svými klienty a jsou, nebo klienty, konzumenty, spotřebiteli. Tito výrobci, tito drobní výrobci jsou nezřídka v pozici kritiků TTIP. A takže nemají, to nejsou to ti, kteří mají primární zájem na to vyvážet. Zájem na vývoz mimo USA mají především velké industriální výrobny a intenzivní chovy. Jejich produkty ale zdaleka nedosahují standardů Evropské unie a je vysoce nepravděpodobné, že by je kvůli nám zvyšovali. A v tomto ohledu je poměrně alarmujícím faktem to, že až 70% všech amerických produktů je vyrobeno z nebo obsahuje geneticky modifikované organismy. A navíc problém je, že konzumenti nemají možnost výběru, protože u mnoha z nich nejsou na obalech označovány jako GMO. Takže o tomto faktu obhájci TTIP většinou nemluví a stejně tak o tom nemluví zástupci politické reprezentace. Naopak jsme přesvědčováni o tom, že standardy se snižovat nebudou a že GMO se rozhodně nedostane na náš stůl. Jenže tento slib dodržet nejde a rád bych viděl někoho, kdo by něco takového dokázal slíbit, protože domnívám se, že je zcela vyloučeno, aby se americká produkce reformovala natolik, aby pro evropský trh zajistila produkty bez GMO, když je na ní vlastně postavena. A nasvědčuje tomu i fakt, že již nyní dochází ke snižování standardů v Evropské unii a ohrožování evropské společnosti. Jeden z příkladů, který bych chtěl uvést, je například požadavek americké strany, aby byl zrušen zákaz dovozu masa ošetřeného kyselinou mléčnou. Tato kyselina se používá u masa z velice problematických intenzivních chovů, odkud mimochodem pochází většina masa z USA, a kde je kvůli opravdu katastrofálním podmínkám chovu velká pravděpodobnost nákazou E. coli. Určitě si vzpomenete na tu kauzu z roku 2011 z Německa, kdy bylo několik případů nákazu, myslím, že to bylo skrz klíčky. Tehdy u nás se jedná o takové ojedinělé události, ale v Americe se jedná o poměrně běžnou událost a nákazou E. coli trpí poměrně velká část společnosti v USA a nemluvím teda o úmrtích, kterým také došlo. Kyselina mléčná se používá ke snižování povrchové mikrobiální kontaminace a jinými slovy zamezuje šíření hnilobních procesů a podobně. Jenže nikdo nezaručí, že jde o 100% ochranu před E. coli a před nákazou. A právě Evropský parlament byl vystaven velkému tlaku americké strany na to, aby udělal ústupek. A nakonec schválil dovoz tohoto masa ošetřovaného kyselinou mléčnou, což považuji za jedno z vítězství TTIP bez toho, aniž by bylo vůbec přijato. Takže ten slib, že nedojde ke snižování standardů, je podle mě skoro až lživý, protože už nyní k tomu dochází. Abych se posunul další z těch benefitů nebo těch cílů, které jsou propagovány, je sjednocení rozdílných regulací a standardů a podpora kompatibility mezi USA a Evropskou unii. Obava, kterou ale zatím nikdo přesvědčivě nevyvrátil, je ta, že v Evropské unii dojde k postupnému snižování standardů na úroveň těch amerických. Nejčastější argument strany lobující za TTIP je ve formě jakési ujišťovací hlášky, že k tomu prostě nedojde, ale mně osobně to přijde trošku málo, zvlášť teda v situaci, že o
snížení standardů tak, aby konvenovali těm americkým, usilují některé potravinářské asociace a firmy americké už roky, dlouhá léta, a dělají tak skrz, například skrz Světovou obchodní organizaci WTO. No a právě zkušenosti z podobných jednání v minulosti ukazují, že obě strany se dohodly většinou na tom nejmenším společném jmenovateli. To znamená, že to, co se teď, to, co máme teď na stole, není žádná novinka, je to jakési logické pokračování dosavadních snah, akorát na trošku jiné úrovni. To znamená, že to takzvané sjednocování, nebo vzájemné uznání, nebo také se tomu říká kompatibilita, jsou obchodní termíny, které vyjadřují, že americký produkt, který splňuje americké standardy, tak bude automaticky povolený i v EU, i když nesplňuje evropské standardy a naopak. A je teda důležité zmínit v tomto ohledu, že i Evropská unie samozřejmě disponuje produkty agrochemikáliemi především, které jsou u nás povolené, ale v USA zakázané. Není jich moc, ale také takové existují. A pokud se schválí smlouva TTIP, tak mohou evropské agrokorporace vyvážet to, co dosud nemohou. A naopak. Ten termín vzájemné uznání, jinými slovy, znamená také vlastně zjednodušení či liberalizaci pravidel pro exportéry. A je to ale fenomén, který už nyní provází určité problémy a které mohou dále eskalovat, a jedná se například o snižování pravidel pro podmínky chovu zvířat, neznačené potenciálně problematické aditiva u potravin, nízké hygienické a bezpečnostní standardy a tak dále a tak dále. A když jsem mluvil o strategii sjednocování, tak domnívám se, že tomuto kroku, nebo vše nasvědčuje aspoň tomu, že tomu kroku bude, za ním bude následovat další, což je implementace strategie vzájemného uznání. To je jakýsi první krok, za který má následovat tzv. Harmonizace, čili sjednocování. Jakmile budou produkty, které zatím nejsou akceptovány, budou protlačeny, tak bude kladen důraz právě na sjednocování těch standardů. A přizpůsobovat se však budou těm nejnižším. A jeden z příkladů, proč o tom mluvím, je, například může sloužit uniklý dokument od pesticidové lobby, CropLife a ECPA, European Crop Protection Association, který požaduje doslova významnou harmonizaci pravidel stanovujících limity pro množství zbytků pesticidů v potravinách. Takže i tento benefit nebo ten cíl, že se zachová regionální různorodost nebo národní různorodost, tak osobně považuji za falešný. Další z těch cílů nebo benefitů mluví o tom, že se smlouva zajistí snížení obchodních tarifů a tedy i výsledných cen produktů. Mluví se o tom, že na některých je dnes i více než 20% clo, jako příklad se uvádí některé ryby, především tuňák a další. Může se to snížení obchodních tarifů se může jevit jako pozitivní a věřím, že do určité míry být může, ovšem u těch propagovaných produktů, jako například ten tuňák, tak tam právě hrozí to, že jistě víte, že tuňáci jsou na pokraji vyhubení, a nejen tuňáci, ale v podstatě ryby jako celý, v podstatě plundrujeme oceány a dochází k intenzifikaci lovu ryb. A především tuňáků a makrel, sledů a tak dále. A domnívám se, že snížení cen na tyto produkty zajistí to, že dojde ještě k další intenzifikaci lovu. A takže myslím si, že ty ceny by měly být naopak navyšovány, nebo alespoň kvóty pro lov by měly být snižovány. A to není jenom u ryb, to je u dalších potravin také. Takže to je další argument, který si nemyslím, že je úplně použitelný. A
Jeden z posledních argumentů, který jsem vybral, jeden z nejčastěji citovaných, je, že smlouva má za cíl rozšířit výběr produktů a zajistit jejich levnější ceny. Tím se rádi ohánějí europoslanci například a osobně si myslím, že tento cíl je vyložený protimluv. Levnějšími cenami totiž mohou dnes disponovat především američtí výrobci a ti největší evropští. A to především kvůli takzvanému externalizaci negativ, což například přenášení negativ spojených s výrobou na zaměstnance, vykořisťování zaměstnanců, dopady na životní prostředí, které firmy nesledují ani nehradí škody, které způsobí, a tak dále, a tak dále. A pokud teda americké produkty zaplaví evropský trh, jak se očekává, to zní jako šílený zaplaví trh, ale ono se to podle mě stane primárně skrz zemědělský sektor, tak evropští producenti se budou snažit dorovnat ceny těch amerických, což povede k ústupu menších evropských výrobců, protože nebudou schopni konkurovat těm za prvé nižším standardům, v podstatě budou diskriminováni našimi vysokými standardy. Pokud jde o naše drobné výrobce, tak ti už jsou dnes v pozici, že mají velice nízké marže, a teď mluvím jak o zemědělcích, tak o výrobcích potravin, že už dnes mají velice nízké marže a nezvládají konkurenční tlak velkých nadnárodních firm. Takže další cíl, který si myslím, že není úplně s to být naplněn. Ten poslední cíl, který jsem vybral, nebo benefit, který se považuje za benefit, je, že smlouva má zvýšit možnosti uplatnění na trhu práce a má zvýšit mzdy. To zvýšení mest na domácnost je dokonce vypočítané. Nevím, kolik to je, jenom jestli někdo tady z vás ví, kolik to má být na Českou republiku, myslím, že na pro Británii to vypočítali nějakých v průměru 300 nebo 400 liber navýšení na domácnost. Když se ale podíváme na tento argument, ten byl používán i při propagaci a schválení jiné smlouvy o volném obchodě, která má některé společné znaky z TTIP. Mám na mysli naftu, což je smlouva mezi USA, Kanadou a Mexikem. Tak smlouva byla podepsána v roce 1993 a dnes už můžeme vidět, co způsobila. V podstatě hodně z těch argumentů, které jsem tady vyjmenoval, nebo těch benefitů, které jsou proklamované jako benefity, tak byly používané i v tehdy v rámci nafty a dnes můžeme konstatovat, že se stal přesný opak toho, co se deklarovalo. Například, myslím, že nejdůležitější, co je potřeba zmínit, je, že naftě se připisuje ztráta několika milionů pracovních míst. Takže nejen, že neposílila nevytvořila pracovní místa, naopak je ubrala. Vytvořila dlouhodobou stagnaci a zvětšení příjmové a teda i sociální nerovnosti. A zejména teda v Mexiku způsobila, že ty čísla jsou mezi 1,5 až 2 miliony Mexičanů, kteří ztratili práci kvůli tomu, mluvím o zemědělcích, kteří vlastně přišli o práci tím, že jejich produkce kukuřice byla nahrazena levnější modifikovanou kukuřicí z USA. A oni nebyli schopni konkurovat jak vlastně tím výrobním procesům, protože americký způsob výroby je velice centralizovaný, nepotřebuje tolik lidské pracovní síly, a takže drasticky narušila tradici mexické produkce kukuřice a destabilizovala pracovní trh. Což mělo za následek to, že do Ameriky vlastně přišlo i miliony Mexičanů za prací v podstatě. A tito imigranti, často v ilegálnosti, jsou využíváni právě v
poměrně otřesných podmínkách, na to je spousta studií už taky, a jsou vlastně zaměstnávání v masném průmyslu USA. Takže myslím, že tato situace ukazuje právě na neschopnost konkurovat americkému trhu a americké výrobě a distribuci potravin. A obávám se, že podobná situace by nastala také ve vztahu k Evropské unii, že my bychom také nebyli schopni konkurovat. Pokud jde o ty mzdy, tak k něm zřejmě nedojde, právě naopak. Pokud budeme nuceni konkurovat americkým levnějším produktům, tak kromě snižování kvality našich potravin ve prospěch snížení cen, musí nutně dojít ke snížení pracovních míst. Firmy se budou snažit nahrazovat pracovní místa a stroj například, budou se snižovat platy a podobně. Uvádí se, že smlouva TTIP by měla přinést až 5 milionů pracovních míst. Taky argument často opakovaný, jenže nedávno vyšlo najevo, že to, k tomhle číslu se přišlo na základě metody, kterou používá Světová banka. Je poněkud zastarala, hlavně dnes už je kritizovaná, protože ta metoda byla použita v Jižní Americe a už dnes víme, že to není úplně to právě ořechové. A při použití jiného modelu od OSN, je to The United Nations Global Policy Model, tak když se použije alternativní model, tak vychází, že nejenže nedojde k tvorbě pracovních míst, ale naopak dojde k úbytku a vypočítali až 600 tisíc pracovních míst bychom ztratili. Já si myslím, že to jsou ještě pořád optimistická čísla. Pokud se podíváme, tak to je k těm proklamovaným, nejčastěji proklamovaným cílům a benefitům. Pokud se podíváme na to, co je, takové srovnání jsem si udělal, co je u nás dnes zakázané v Evropské unii a co je povolené v Americe a hrozí, že by se to k nám dostalo, nebo lépe řečeno, jednou z těch látek byla třeba i ta kyselina mléčná, takže tu už jsem z toho seznamu vyškrtl, protože ta už u nás je. Nicméně pravděpodobně nejčastěji diskutovanou problematickou věcí je drůbež desinfikovaná chlorem. A je to antibakteriální roztok a ta praxe dezinfekce tímto roztokem je v USA všeobecně rozšířená, u nás je zakázané používat chlor a osobně si myslím, pokud potřebuje někdo dezinfikovat potravinu, tak z toho evidentně vyplývá, že s tou potravinou jednoduše něco není v pořádku. A používat na čištění naší potravin, něco, co používáme na čištění toalet, mi taky nepřijde úplně v pořádku a je to přinejmenším zarážející. A opět důvodem pro používání chloridu sodného a fosfátu sodného a tak dále je opět velmi katastrofální situaci v intenzivních chovech, hlavně v rámci drůbežářských závodů, kde právě vzniká velká pravděpodobnost nákazy nebo onemocnění salmonelózou. Takže stejně tak pracovníci, kteří jsou zaměstnáni v těchto drůbežárnách, tak jsou výbavou, připomínají spíše nějaké likvidační čety, chemické katastrofy nebo havarie a často se u nich objevuje třeba onemocnění dýchacích cest a další problémy. No a to nevím, myslím, že ke zkvalitnění masa může vést jenom zkvalitnění způsobu chovu. Myslím, že to nikdo nám nezaručí, že nebo nevím, kdo je ochotný se podepsat po to, že dezinfekce drůbeže chlorem zbaví to maso veškeré nákazy. Myslím, ta pravděpodobnost tam vždycky bude, že se někdo s tím otráví nebo nakazí. No a ve vztahu k tomuto je potřeba zmínit, že
Evropská komise právě pod tlakem americké lobby tento zákaz zrušila používání chloru. Evropský parlament to potom stopnul, ale Evropská unie nakonec spor na úrovni WTO prohrála a musela platit kompenzaci. Takže to už je, myslím, jasný důkaz toho, že je vůle a snaha prosadit to v Evropské unii. Další to obrovské téma, které jenom v rychlosti zmíním, je samozřejmě používání antibiotik a růstových hormonů. Většinou se používají kvůli zvětšení objemu masa a jsou používány v podstatě pro všechny pro všechny typy zvířat chovaných na maso. Opět v USA jsou běžně používané, v Evropské unii zakázané, a že konzumace masa s obsahem například steroidů, konkrétně jde o estrogen, je dnes stále častěji spojováno například s vyšší náchylností na tvorbu rakoviny prsu u žen a rozvojem předčasné puberty u dětí. A tím na to bych navázal stimulátorem, který s názvem rektopamin, možná budete znát také, který je podáván prasatům právě pro libovější maso a pro rychlé zvětšení objemu. A je to v podstatě stresový hormon, který způsobuje u prasat hyperaktivitu a agresivitu a právě dává se do korelace zvyšování srdečního tepu u lidí, kteří konzumují toto maso. No a právě rektopamin. Opět rád bych tady použil citát zástupců Národní rady producentů vepřového, kteří deklarují, a teď cituji, výrobci vepřového v USA nebudou akceptovat žádný jiný výsledek, než zrušení zákazu rektopaminu v EU. K tomu nevím, co dojde. Další důležitý příklad, USA běžně používaný, v Evropské unii zakázaný, je často kritizovaný geneticky modifikovaný hormon RBGH. Je používán především pro zvýšení objemu produkce mléka u dojných krav. Uvádí se, že 5-15% víc může hospodář, který používá RBGH, tak může zvýšit až o 15%. Mléka. A samozřejmě to mléko se konzumuje, dělají se to sýry, jogurty a tak dále a tak dále. A opět dává se do korelace konzumace tohoto mléka s tvorbou rakoviny prostaty, prsu, tlustého střeva a tak dále. A to nemluvím teda, aspoň o tohohle zmíním teda dopad i na samotné zvířata, o kterých jsem zatím nemluvil. Například i těch dojných krav, kterým se podává tato látka, tak nastává velmi vysoká pravděpodobnost, že budou trpět křivicí nebo hnisavým zánětem venene nebo neplodností. A samozřejmě je snaha potlačit tyhle negativní efekty antibiotiky, nicméně ty antibiotika se taky dostávají do toho mléka, takže to je koktejl, který bych nerad snídil. Poslední takový problematický moment, který si myslím, že je na snadě, že se k nám dostane, pokud se schválí smlouva TTIP, je herbicid atrazin. Opět v USA běžně používaný, v EU zakázaný, používá se proti plevelům na polích z kukuřicí především, a má však dost bizarní vedlejší negativní dopady. Účinkuje jako hormon a narušuje v podstatě imunitu a fyziologické funkce. Je zdokladované, že u živočichů, například u žab, způsobuje hermafroditismus a dokonce až změnu pohlaví u žab. Do lidského organismu se atrazin dostává především díky pití vody, která je zasažená, to jsou spodní vody, vlastně jak se to měla určitě povyprávět víc, ale díky obtékání vlastně polí, které jsou ošetřovány tímhle herbicidem, tak voda vlastně dostává tenhle herbicid do spodních vod, obyvatelé to potom pijí, aniž by o tom věděli, že to pijí.
Ty efekty, které to má, nebo které jsou zatím zdokladované, že matky, které konzumovaly vodu s tímhle herbicidem, tak u novorozenět dochází ke, mají novorozeněta mají sníženou váhu, dochází k značným kardiovaskulárním problémům a objevuje se taky cukrovka. Je poměrně bizarní, když jsem dělal k tomu taky výzkum menší, tak vlastně ty pole jsou tak nebezpečná, že se kolem nich běžně dává velká cedule s překříženými hnáty, v podstatě jako, když si představíte minové pole, které vám vás upozorňujete, že za tímhle, za tohle cedulí jenom na vlastní riziko, tak úplně stejně vlastně jsou tyhle ty pole chráněné těma to cedulema, ale na těch produktech už to nikdy neuvidíte. Když na kukuřici nikdy ne, na obalu od kukuřice nikdy nenajdete ten samý symbol. A přijde mi to přinejmenším trochu pokrytecké. No, teď otázka, jestli já jsem se ještě připravil část, která se týká GMO. GMO bylo zatím, aspoň poslední zpráv, vyřazeno z těch jednání, protože byl to takový jako červený hadr na společnost, protože jsem si jistý, že o mnoha z těch věcech, který, o kterých jsem doteď mluvil, jste možná nevěděli, ale určitě víte o GMO, ať už cokoliv. Tak nevím, jestli jako je prostor vůbec o tom ještě mluvit, ale protože to, ty dopady, které má GMO, jsou opravdu velmi, velmi velké. Tak jenom v rychlosti zmíním. Výrobci GMO, nebo korporace, které vyvíjejí geneticky modifikované organismy, jako je Monsanto, která je jedna z prvních chemických firm, které začaly se určitě znáte, známý Agent Orange, použitý ve válce ve Vietnamu. To byl původně, to bylo hnojivo původně, které bylo tak silné, že ho použili ve válce a potom různými dalšími modifikacemi se používá v podstatě dodnes, dalo by se říct. A tak zástupci právě vývojářských firm tvrdí, že se jedná o mnoha odborníky a laboratořemi prověřený a zcela bezpečný systém produkce potravin a že samotná modifikace, ta genetická modifikace, nemá žádný negativní dopad ani na životní prostředí, ani na konzumenty. Fakt je ale ten, že zatím nebyla provedena jediná dlouhodobá studie účinků GMO na lidské tělo a je přinejmenším s podivem, že bylo hlavně teda v USA GMO produkty byly dány do oběhu, ačkoliv vlastně firmy nemůžou prokázat, že nespůsobují žádné problémy. Jenom v rychlosti, když ta strategie právě jak funguje GMO, když dochází k genetické modifikaci, tak geny jsou donuceny vlastně vyjevit určité požadované vlastnosti a toho dosahují vědci tak, že laicky řečeno zapnou všechny geny, což ale také znamená uvolnění alergenů, které se jinak sami neprojevují. A takže pokud konzumujeme potraviny, GMO potraviny, tak tím zvyšujeme vlastně naši náchylnost k onemocněním a oslabujeme s tím imunitní systém. A právě existují korelace mezi konzumací GMO potravin a zvýšenými zažívacími problémy a vznikem rakoviny americké společnosti. A je zajímavé, že pro léčbu doktoři v Americe stále častěji doporučují konzumaci ne GMO potravin. Že opravdu, když jdete s nějakým problémem, lékaři v Americe je
vysoce pravděpodobné, že jedna část léčby, kterou vám doktor doporučí, je cíleně vyhledávat potraviny, které nejsou GMO. A v rámci studií, tak myslím, že jedna z nejvýznamnějších studií, která byla provedena, tak to je z 90. let. Podílel se na ní jeden velmi významný biochemik Arpad Puštaj. A právě dělal pokusy na laboratorních krysách a GMO bramborách a zjistil právě vývoj rakovinových buněk, zjistil právě disproporce v růstu, že tělo samotné nerostlo pořádně, ale například žaludek se vyvíjel velice rychle, ledviny narůstaly a podobně. A také se mluví ve vztahu ke GMO o zmenšování mozku a o tvorbě autismu. Pokud jde o ty environmentální dopady, tak je zajímavé, že GM semínka byla navržena tak, že pro jejich růst je potřeba velice silné hnojení a stříkání speciálně navrženými pesticidy a herbicidy. Vlastně ty semínka jsou vytvořeny v korelaci s konkrétními herbicidy. Takže původně nežádoucí rostliny a hmyz, nebo plevele, tak díky za dobu používání GM postřiku tak vznikly takzvaný super plevel a super hmyz, takhle doslova se o tom mluví. A to jsou vlastně to je hmyz a plevel, který byl původně nežádoucí, ale dnes víceméně otupěl těm vlastně zmutoval, bylo by se říct. A dnes si s tím prakticky nikdo neví rady. Farmáři jsou vlastně velice nešťastní z toho, ačkoliv jim firmy, speciálně teda Monsanto, tvrdili, že pokud budou používat jejich postřiky, tak sníží počet postřiků na pole, tak opak je pravdou, několikanásobně víc musí stříkat svoje pole, aby vůbec, protože si ničí půdu, takže musí víc hnojit a stejně tak rostou tyhle ty super plevely, kterých se nikdo neví, jak se má zbavit. Opravdu půda už dnes hraje roli toho, že má podržet v podstatě tu rostlinu, jenom aby dorostla, vlastně nedávají žádné nebo úplně minimální živiny. Jádro politiky firem produkujících GMO spočívá v patentování jejich semínek a vlastnění práv. A právě Monsanto je notoricky známá tím, že žaluje zemědělce, kteří si například chtějí uchovat semínka na další rok, tak v rámci práv to nesmí udělat. Stejně tak dělají občas průzkumy na polích, které jsou konvenční polích, které zemědělec deklaruje, že nepěstuje GMO, pokud najdou GMO semínka na poli, které deklaruje, že není GMO, tak taky hrozí žaloba a tímhle tím způsobem korporace Monsanto dovedla k žalobám desítky, ne stovky zemědělců, mnohé dovedla až k bankrotu a dokonce sebevraždy jsou u zemědělců je nové téma, které se moc nereflektuje, ale je taky na stole. No. Tak tolik k GMO, aspoň takhle ve zkratce. A ještě bych úplně na závěr velmi kratičkou část zmínil. Tu samotnou strategii právě, kdo má vlastně zájem na prosazení smlouvy TTIP. Politická reprezentace a rozhodovací orgány, ať už to je Evropskou unii nebo naše zastupitelé politické, tak vycházejí z nějakého množství analýz, které jim ale poskytují především lobbyisté nejrůznějších korporací. A z těch uniklých dokumentů a korespondence jasně vyplývá, že
průmysl silně propaguje intenzivní spolupráci a komunikaci mezi státními hygienickými úřady, například mezi European Food Safety Agency, EFSA, a FDA, což je United States Food and Drug Administration, v podstatě podobné instituce. A toto sílící zbližování postupně vede ke sjednocování těch regulatorních stanov týkajících se potravin, jak jsem o tom mluvil na začátku. A dobrým indikátorem těchto těch snah může být například i to, že obě tyto hlavní kontrolní úřady Evropské unie a USA jsou propojené s průmyslem a tedy závislé i na studiích korporací. A osobně to vnímám jako konflikt zájmu. Pokud se podíváme na ty pracovní skupiny a komise Evropského úřadu, tak zjistíme, že až 60% členů a expertů má vazby na průmysl a agrokorporace. A můžeme jít jméno po jménu a dosazovat si tam ty jednotlivé korporace. Na evropské straně to není tak markantní, myslím si, že nejmarkantnější je to v rámci USA, kde už od Bushovy administrativy, také za Clintona i za Baracka Obamy, současného prezidenta, tak je zcela evidentní, jak vlastně z toho korporátního sektoru, zvlášť teda od té agrokorporace Monsanto, přecházejí vysocí činitelé jak do právní sféry, státní právní sféry, tak do například úřadů hygienických, úřadů Spojených států a tak dále. A myslím si, že to je jenom ukazuje vlastně na určitou jakoby centralizaci moci. No, dost deprese, za kterou se omlouvám, ale myslím si, že důležité to pojmenovat.